Štěstí, tady máme interceptora taky. Ten by to mohl zvládnout. Co tam kurva přezbrojujou? Syndicate znám, ale nehrál jsem ho. Tak, teď to sundáš. Sun. Oh. Hele. Máme to vlastně jakoby dobrý a špatný, jo. Důležitý je, ten nejdůležitější, máme 4300 bodů a máme výborné hodnocení. Rada členských států je velmi potěšena vaším výborným dosavadním pokrokem. Pokračujte v kvalitní práci. Rusko, Británie, Francie, Německo, Itálie, Španělsko, Čína, Japonsko, Brazílie, Austrálie, Nigérie, Jižní Afrika a Egypt jsou obzvláště spokojeni s vaším pokrokem s lokální vazí a souhlasí se zvýšením financování, což je fajné. Ale máme velký náklady. Už nebudeme moc zvětšovat, protože naštěstí bází máme tak, kolik potřebujeme. Problém je, že společenství financující národu není spokojeno s vaší finanční situací, musíte své dluhy zredukovat pod 1 milion dolarů, jinak bude projekt ukončen, což není problém. Jenom doufám, že mi to nebere nějaký body hned na začátku. Ale to by se snad mělo zvládnout, jakoby brzyčko. No, sundáme tohle UFO a je to. Zdroje jsou, přesně tak. Tak, v Evropě se ještě spinká. A já myslím, že můžeme... A! Sundáme to. Nice, to je jedna střela, to by mohlo být zábavné. Ne, to bylo zrovna nad vodou, ach jo. Ta hra mi dělá na schvály normálně. Tak pojďme. Záškodník plný nováčků, let's go. Ne, jsem ne, jsem. Let's go. Věřím vám, kluci. Takže do ponorky. No to právě, o tom bude celý druhý díl, který si tady pak dáme, taky možná šanky ještě uvidím. Ježiš, to je nějaký rychlý. To se děje věcí, já vůbec nic nestíhám. Prodáme osobní zbroje teda. A uvidíme. V tom byla dvojka trochu férovější, ať si se střelil kdekoliv, tak si mohl lutit. Jo, to bude dobrý naopak. Super, tady taky sundáme. Velice opatrně. Perfektní. Uvidíme, jestli jedna střela. Pořád s tento noc, nebo ne. A záškodníkem jedničkou, to znamená expertama, budeme rovnou sem. Bojím. Inženýři, super. A teď nemůžu bohužel nic dělat, protože nemám money. Potřebuji vyřešit money hlavně. Tak, pojďme. Tak, nováčci, pojďte do toho, jo? Věřím vám. Anton nebude vepředu, Anton tím pádem bude trošku čekovat z dálky. Ještě tak zachráním, buď to zachráníš, anebo sejmeš spousty začátečníků, uvidíme. Mně to tady vždycky přišlo strašně juicy, ten jako úplně ten nábojíček. Úplně... Kapitán Megatron půjde dopředu, dáme mu takhle na opasek.
jednu tuhle vychytávku. Já nevím, proč všichni chtějí tuhle zbraň, ty vole. Nováčci, a vidíte, jak potom prahnou. Vidíte je? Hrůza. Dobře, no tak ještě musím takhle. Tak. Alvasfino, tady máš. Kradokus D. Já nevím, jestli tam není náhodou tma, takže pro jistotu. Elysian, na tebe nedošlo. A Karnis, jasně. Karnis musí teď ven, protože to má zaplacený. Tento má jako zážitkovou kancelář toto prostě, no. Já vám budu ukazovat, kam jít a kde jsou kamery. Jo, přesně. Kde je záběrování. Konečně má tato scéna i rekvizity zbrojí. Ano, ano, i svícení bude zábavnější, Xorondexi. Po úspěšném pilotním dílu narostl rozpočet. Oh-oh. Tak to nevidím úplně dobře, ale máme tank. Nováčci, ty vole. Jo. Jo. Tak, kdo jde první? Kapitán Megatron. Ne, ten má totiž, to nechci. Arizero nechci. Xarandex, si ho uděláme to asi takhle spíš. Ne, on mi ale zase, on mi sundá ten tank. Xarandex, si pojď. Oh-oh. Dobré. No tak, to dopadne blbě. To dopadne. Proč nemá? Proč nemá nabitou zbraň? Ten debiš debžot. Proč nemá nabitou zbraň? Pff. Naštěstí ne všichni, ale Xorandex to trošku nevychytnul, ale tak to nevadí. Xorandex, hele, je tu, on je tu od toho, aby hodil odjistil granát. To je jeho role. A that's it. Koukejte, jak mu to jde. On je chce zabít. Nikdo mu neřekl, že má nabít pušku? Dá se mu zbraň bez nábojů, ano. Promiň, Xorandexi. Já se totiž bojím. Hele, já ti řeknu proč, Xorandexi. Jo. Jako herec. Tady fix komu. Určitě si viděl film Vrána. Že jo? A víš, co se stalo během natáčení filmu Vrána? Jestli někdo nevíte, tak když tak se mě zeptejte a já vám dořeknu ten fór, jo, ale... A já jsem nechtěl, aby se to tady stalo taky, víš? Tak... Tak mýty z ruské fronty. Co se stalo, já to neznám. No tam zastřelili hlavního herce. Jako bez keců, jakoby no joke. Vrána jednička, tak normálně ke konci, jako na fůzovkách naštěstí hrozně blbě produkčně, ale u nějaký poslední scény, tak normálně ve zbrani byla reálná kulka, někdo ho sundal a Brandon Lee zemřel, přesně tak. A je to dobrý film, takže se na to pak podívejte. Já upřímně nevím, proč, jak se to stalo. Nevím, jak se to stalo. Byla nějak prokletá, jo. Těch umrtí tam bylo víc, to nevím. Ty to víš, tak pověz, budu rád. Nechali tam tu scénu, to nevím, čověče. Drobátko se jim to nepovedlo. Já myslím, že pán, co měl na starosti zbraně, měl hodně velký problém. Tak. Arizero. Jo, ty taky nemáš nabito, dobře. No, stane se, dobře. Vole, kapitán Megatron má nabito, aspoň to, pojď, kapitáne. Aspoň, sundej aspoň jednoho, ty vole. To vidím blbě. OK. Ono nejde jen o film, i ten komiks nemá úplně veselou historii, tak to já vůbec nevím, no. Tak. Antone,
jako nevím, no. Režisér Vrány, píše Ghost, tu scénu viděl ve střižně a pak ji nechal zničit. Tu reálnou, kde umřel, jo? To chápu, to je od něj, jakoby... Já bych to samý. On the first day of shooting, píše Shangi, an electrician was backing a Sherry Pickard truck. Můžeš to prosím tě přeložit do češtiny, já to jinak... S tou zbraní se střílel den předtím, ale slabým prachem a v tom... Mám pocit, že to byl revolver, zůstala v hlavní zaseklá kulka. A ve scéně, kdy Brandon zemřel, tak se střílel slepejma, ale i ten měl dost síly, že ho poslal ven. Okej. Ten je moc složitý, protože nerozumím zbraním, upřímně. Můžete mi to jako přeložit jako pro idiota? Málo zasu... Jo. Jakože vlastně... Tak, kradoku. Pojď, 22 je dobrý. Tak ne, není dostatečně dobrý, no. Tak, Alvasino, pojďte nováčci. Na první den natáčení tam elektrikař dostal ránu proudem a následně začal hořet. Přežil, ale přišel o ucho. Měl popáleniny 3. stupně. Aha, ty vole. Náboj se skládá z kulky a nábojnice s výměnou náplní. V hlavní zůstala kulka po předchozí střílení. Jak tam může zůstat kulka, když to jakoby je na film? Já myslím, že tam jako nejsou. Paráda, Alvasino. Díky. Vyřešeno. A zbytek asi. Možná Anton by to mohl vyřešit. Pojďme, Antone, pojď. Ukaž jim to tady, prosím tě, jak se to dělá. Dobrý, ale jakoby, no, uvidíme. Takže Vrána se prostě neměla točit podle toho, co čtu, no. Někdo s ní střílel o streama, to nechápu, jak někdo s ní mohl střílet o streama, vole, když to je prostě úplně mazec. A tady to postřelení u filmu nejsou tak neběžný, jak by se mohlo zdát. Hustý. Tak. Vidíme, kde je ten hadoun. Tamhle je. A já nevím, asi Antone, nebudeš jim brát killy, ne? Necháme to tady jako nováčkům. Tady k Zorandexovi, ten mu dá pěstí. Střelnice. Plazmy dost, pohoda. Nebojte se toho, Karadoku, pojď. Dobrý. Náhodně to tam poslal. A teď nedávno jsem taky četl článek, jak slavný herec, nevím jméno, zastřelil podobně omylem režisérku, když natáčel nějakou kovbojku. Ty vole, to je strašný. A tamhle další, ty vole, jsou pěkně rozrezlý. Zkusíme nejdřív kapitána Megatrona. Kapitán Megatron má docela dost dobrý míření, teda musím říct. Asi 5% je dost hustý. Pivo, do hlavičky. A stejně to přežil, hustý. Hodně hustý. Arizaro, jo, ty nemáš... Ach jo. No dobrá. Krzdrc! Ne, počkat, já jsem si byl Kanis, že půjde. Kanis jde dopředu. Alec Baldwin, kameramanku, a přežila to nebo ne? To bych vůbec nedal, to jsem vůbec nevěděl, že takovéhle věci existují, ty brďo. Od boku, pošlí tam, a stejně to přežil. To vůbec nechápu. Rizem. Ne, dostala to do srdce, ty vole. OK, hustý, změníme téma. To zase HR nadávalo hodným lidem zásobníky, protože propili za borovičku. Je to tak, no, nemáme dostatek prachu, tak to prostě řešíme tímto způsobem. Já si myslím, že tady, Antone, je na tebe trošičku, jakoby, abys tady klukům malinko helpnul. Pojď.
Antone. Antone, kurva. Koukej na tebe nováčci. Dobrý. Fajné. To je fakt atmosférický jak svět. Hra je v tomhle úplně skvělá. To bylo pro dramatický efekt. Jo, takhle. Jako, aby se fakoval furt to filmování. Chápu. Šikulka. To se předváděl. Jo, jo, asi jo, asi jo. Tak, Kradoku, jdeme dopředu. Ty náboje máš, což je pěkný. To jsem ani nečekal. Tady to otočíš. Ty vole, vy dva, jo, ty můžeš takhle, super. Akční scény v noci, to zase nebude vidět televizi nic. No, ono to stojí méně peněz, šorevehu. Noční věci, protože sice musíš nasvítit, ale potom jako nemusíš to ukazovat tolik v dáli. Takže proto. Tak. Kanis, tady chtěli dopředu. Počkej, chtěli dopředu, tak to půjde hodně dopředu. Pojď. Tatínek ti to koupil. Tak ať to máš zábavu se všem všudy. Pane kapitále, mi teče krev z nosu. Tak se není mnej v nose tou hlavní. Ano. Tak, Arizero nic nemá. Kapitán Megatron. Jak tady stepuje, ne? Tak, já myslím, že dobrý. Matý ještě, jasně. Bez zbroje, frajerka. Tak. Kradok. Mrkne. Oh, Kradoku. Právě si přežil. Tohle je vždycky kruciální. Izuamezu by o tom mohl vyprávět. Tohle je velice nebezpečná část. Jo. A zvládl si to na jedničku, samozřejmě. Respekt. No, já to tady projedu tankem. Měl by dostat příplatek? Pff. Ani náhodou. Dobře, dobře to hraje. Hraje to dobře, že se střílí. Nebo ty herci to hrajou dobře, že vlastně umírají. Vždycky když vidí... ne, to vlastně není Kradok, promiň. Kradok vlastně není herec. Kde je ten náš herec? Nebo... to je Kradok? Ne, Xorandex, vidíte? A on nemá... Jo. Hele... Proto se vlastně bavíme o té vráně. Já si myslím, že jako režisér proti tobě něco má. Tohle není jen tak, podle mě. Xorandexy. V tomhle díle už funguje Overwatch. Overwatch je, když vždycky funguje Overwatch a má takový zvláštní počítání. Já jsem se tady nad tím vstekal nějakou dobu, strábo. Ale pak mi někdo řekl, že to někde našel a je to hrozně zásadní. Overwatch funguje, když na to máš. Když mu necháš dostatek... času, aby mohl vystřelit a pak ještě je tam taková rovnice, jestli se trigne, jestli vůbec vystřelíš, když kolem tebe projde alien, se vypočítává podle toho, kolik máš maximum těch časových jednotek versus kolik ti zbylo. To znamená, pokud se ani nehneš a zůstaneš na místě, tak vlastně jako je 100% pravděpodobnost, že vystřelíš. Pak není 100% pravděpodobnost, že se trefíš, jo. A pokud běžíš, tak s tím ti to klesá. Takhle je tam nějaká ta matematika zatím, prej. Jsem na druhém natáčení a ještě mi nenechali střílet. Jako no. Rejža na tebe má beef, evidentně, kámo. Rejža na tebe má beef. Kalosino, pojď. A krzdrc, pojď. Je to podle reakce? Ano. Reakce se zároveň vylepšuje tím, čím víc reagujete. Což je trošku na hovno barbu, prostě jakoby čím víc ta postava zareaguje, tak tím spíš zareaguje příště.
Úplně ideálnější je teoreticky vzít bojáky a nechávat alieny, aby vycházeli ven a všichni, aby zareagovali, a tím jim zlepšuješ furt vlastně jakoby ten reflex. Ale to je takový jako hackování té hry, no. A divíš se, jdou o tobě pověsti, jakože zabijím herce, jako no. Střelbu dodělej digitálně. To je vtipný. Dej tomu AI Shangi, aby to udělalo ufona. Musím frčet, pěkný prokrastinování dneska, děkuju moc k svode. Doufám, že se ti tady líbilo a snad se ještě někdy uvidíme. Děkuju moc. Lucky Lee, čau čau, hezké odpoledne tobě. Že Xorandek střílí do kolegů, chápu, chápu. Jen vůdů, dobře. Pokusím se. A ještě jich tam pár bude. Tak, tohle je taky velice jako kruciální, delikátní. Hop, a tady je to většinou problém. OK. Krzdrc. A... asi jo, si to uděláme takhle. Koukejte, ale vlastně největší frér. Akorát tam zablokoval dveře. Tak to s tím frérstvím beru trošku zpátky, ale uvidíme. Jenomže zabíjí herce, on pak chce dočít ty epizody, kde se objeví jejich duchové. Je to strašný hajzl, no. Vypadá dobře, já doufám, že tady bude další Elerium, že jak ho to jednou hvízdne, ta plazma, tak to vypadá, ty se tady udusí, ty vole, do té doby. Vyjděte pryč z toho radši. No, už to generuje, OK. Nejsou náboje v lodi, to poličko na kraji rampy vypadá, že tam nějaké vybavení. Xorandek si asi jo, ale ty jsi to nepochopil. Režisér prostě nechce, aby si střílel. Já jsem hodil špatný granát? Ne, ty vole, dobrý. Doufám teda. Strábot jsi mě fakt vylekal jak svin. No, to je totiž... ti sráčové bejvají. Tady no. A, tak roznahovno. Je to jasný, nemá prachy na pokrytí pojistky hlavní hvězdy. Ano. Možná mu to prostě jen na střelnici nešlo a proto z důvodu bezpečí ostatních mu žádný náboje nedali. Říkám, všechno se dodělá postprodukčně. A jestli mi bude Xeradox srát, tak i jeho dodělám postprodukčně. Tak ať se pojím běhá okolo a křičí. Mohl by, no. Co je prosím ta bílá čárka uvnitř červené čárky zdraví? Látalíku, to je právě to, co jsem teď začal řešit. A ta hra je fakt skvělá, no to je stará, že řeší i to, že když jsou v kouři, tak se můžou udusit. Ono to stoupá, stoupá, až to dostoupí úplně k tomu maxu, jestli se napletu, tak omdlí. Pak můžou jakoby umřít. Proto já s nima teď ustoupil z toho kouře. Jsou ale zbroje, jako třeba ten letající skafandr, tak tam už to myslím na ně nepůsobí, jestli se napletu. A proto s nima teď jsem zdrhnul. Není vůbec záč, hele. Ale je, no. Je vždycky dobrý na ně spíš jako počkat. Tak, Keradoku, pojď. Easy. A máme Elerium další! Máme další Elerium, čete. Naprosto zásadní záležitost. Budem prodávat. Kam chceš hodit ten obrázek? Do PMky. A nebo víš co, hoď ho normálně do pokeců na Discordu korporace. Když se připojíte i vy ostatní, co třeba koukáte, tak budu velice, velice rád samozřejmě.
Mrtvému Emzákovi nemůžeš vzít zbraně náboje, můžu právě. To je vždycky to, co dostávám za ty artefakty. Díky tomu já jsem třeba zatím Nils Riegle nevyráběl ani jednu plazmovou pušku, dokonce ani žádný plazmový kulomet. Nikdo neumřel, kdo jsi a co jsi udělal s Lasou? Kolner mě to docela jde, tohle. Hele, starý XCOM, fuj tady byl přeju. Ahoj, Archoniusy. Tady hrajeme delší dobu už, hrajeme, minulý týden jsme hrali dokonce 2 dny a je to skvělý tady s chatem. Úplně jako strašně zábavná hra. Takže mrkneme. Míření, teda moc vám do toho míření nechce, jo? Ale vlastně no víc odolá, ale OK, dobrý, dobrý. Dobré ráno tobě, Kolnere. Tak jo. Prosím za klepíče Kapitán Megatron a Keradok mají upgrade, jsou to seržanti, takže velký respekt jim dvěma. A nikdo neumřel. Nevím, co se děje. Tak jo. Většinou nemáme čím mířit. No já ty náboje nějak pošéfím. To byl renons, řekněme. Mírně řečeno. Tak, potřebujeme prodávat, protože jsme v dluzích. Plazmový pušky nepotřebujeme. Kromující bombu. Jakoby 10 stačí. Granáty zatím stejně nepoužívám. Dáme 20. Štečku my si máme, sekta nedáme pryč a já si myslím, že můžeme i navigaci UFO trošičku jí dát pryč. Takhle a trošku se toho bojím, ale takhle. A jsme v plusu, yes. Mám to v pokecu, děkuju moc krát. Děkuju za klep, Tedriku. Tak, co uděláme teď je, že jsme v plusu, takže zase budeme otáčet prachy, protože když máte prachy, tak můžete dělat prachy. Každý by to byl můj případ a uděláme výrobu a pojedeme zase osobní zbroje. Hudba je skvělá. Ani nevím, kdo jí dělal, jakože asi bych si chtěl o tom zjistit víc. Zajímal by mě, jestli Jarda Konáš, jak dělá ty v Retro Nationu ty jednotlivý díly o hudebních skladatelích u her, jestli udělal něco jako o UFU. Bych se rád dozvěděl víc, upřímně, je to úplně dokonalý. Retronoty, tak se to jmenuje, děkuju, Šorové. A tady teda vyrábíme taktéž. A v Brně se vyrábí pořád. Jsem nevěděl. Tak paráda. Zatím můžeme prodat ty, co to jsou, ne? Se vyrábí, ale nic tu není, ty vole. Brno! Ach jo. Zase to mají na chillu prostě. A my máme další misi. Aha, to jsem nevěděl ani. OK. Pff. Už je toho moc, čete. Teda, o UFU, to si nespomínám, ale asi neměl. Já si taky právě nevnesem. Já už i těm vysokopostaveným nedávám zbroje, čete. Atmosféra hudby spočívá v instrumentech, tentokrát se pro MIDI používali FM syntetizátory, skvělá inspirace pro skladatele. Aha, já se vůbec nevyznám v tomhle. Máme New Plzeň, se ptá Pleti Plot, nebo New Plzeň. Jeho otázka je, jestli nám ji už dobili po druhý, nikoliv, je to v pohodě. Jsem to našel. John Brumhell composed the music, while Andrew Parton handled the sound effects. A mají nějaký jiný hry za sebou? Archoniusy, mě by zajímalo. Rekvizitáři, Max Coril spíše, teda rekvizitáři poslední dobou nějak hodně prokrastinují. Ano no, nechtěl bych být ten týpek z logistiky, co dvakrát naložil zbroj do špatný lodi. Ten už je mrtvej.
Rekvizitéři se flákají. Ano. Ano, ano. Tak. Michalis. Nemůžeš potřebovat. Takhle. Underground RPG, to nebudeš potřebovat. Takhle. Hauziči. Jako zbraň by byla dobrá, nechci ti do toho kecat, ale... Ty vole, to je takhle dobře postavený člověk a já mám bez zbraně, to je na hovno teda. To jsem trošku teda tydít. A Wolfix to bude střílet od boku, to je v pohodě. Dubor taktéž. Logan Red Neba, náboj. Jakže se to dělá, teď jsem zapomněl. Takhle dobrý. Dáme Blborovi, no. Blbor střílel už myslím jedno, jestli se nepletl, takže to by měl být sajk. Jako trošku... Trošku se to nepovedlo. Strasta má jenom na jednu ránu? To ne, to nechci. Tak počkej, Blbore, to ti vezmem. Strasta je v tomhle lepčejší. Ten už četl i manuál. Tak jo. Gospoda chudák. Ani zbraň mu nedali. Dobré. Darfiane, čau čau. Jak si daleko? Teďkon jsem doskoumal odpalovač a budu odchytávat postupně NMáky, takže uvidíme. Malý odpalovač dělá to, že na dálku umí uspat alien a my pak můžeme zkoumat pliti poté. Zbroje se nikam nenakládaly, z nějakého důvodu požadavky na naložení zbrojí nedošly. Určitě to souvisí s tím, že krásně hoří v kotli a díky tomu není zima. Ne, Richard, já si myslím, že to je tak, že my je prodáváme, že osobní zbroje, takže někdo udělal chybu podle mě v tom, že jich prodal víc, než bylo zdrávo.